engage targets. Takže ahoj a já vás vítám u tohohle úplně nového let's playe, je to let's play na hru Star Conflict. O téhle hře jste asi ještě neslyšeli, ale když řeknu, že je to War Thunder ve vesmíru, tak si asi většina z vás představí, o čem to tak může být. A dneska tady nejsem sám, je tady s námi náš starý známý Bela. Čau, já vás taky vítám u tohoto videa, myslím si, že u toho bude mít úspěch, tak proto jsme to začali točit. Hrozně dlouho jsem nenatáčel, myslím si, že do tohoto týdne budou aspoň dvě videa ode mě a zase se do toho pustím. Proč jsem nenatáčel? Jen z jednoho prostého důvodu, měl jsem rozbitý počítač. Mhm, trošku se ti to tady podělalo, no nevadí. Tak dobře, Bela alias Sagnos už je s námi v partě a já abych tak aspoň trošku vysvětlil základní mechaniky hry, tak ve hře máte tři frakce, frakci Empire, doslova přeloženo císařství, federaci a Jericho. Abych o nich tak něco trošku řekl, Empire to je taková všechno jsou to lidi, nejsou to jako rasy, ale všechno jsou to různý lidi. Empire to jsou hlavně bojovníci, válečníci, nebo teda válečníci, prostě, jak se jim říká, teď mi to vypadlo to slovo, jak se jim říká, když se jde do války, ale to jsou prostě bojovníci. No bojovníci taky, ale vojáci, to je to slovo. To jsou vojáci a jejich lodě jsou postavený na tom, že mají vysoký brnění, nebo jako vysoký životy, plátování životů, trupů, teda životy, já to nebudu zamotávat, protože každá loď má štíty a ještě životy navíc, takže tyhle ty mají hodně životů. Jsou to nejpomalejší lodě ve hře a hodí se to, já to mám takhle postavený na tady na fregaty, to ještě vysvětlím potom. Pak je tady federace, to je úplně nejrychlejší ve hře, je to takový vybalancovaný. A postačí, když řeknu, že jejich fregata je skoro úplně stejně rychlá jako Empire. No a nakonec je tady Jericho a to je stavěný na štítech. To má štítů spoustu, ale jakmile vám jednou dojdou, tak jste hodně dobře v prčicích. Kýblu. Ano, v kýblu, to je to správné slovo. Ty jsou dobrý, jestli chcete třeba tankovat, když řeknu takový zastaralý výraz, tak ty se na to docela hodí. Teď k verzím lodí. Ve hře máte stejně jako tři frakce, máte tři typy lodí. Interceptory, fightery a fregaty. Každá z nich má i další svoje role, například tohle je fregata Guard, strážná. Tady může být fregata například Long Range. To závisí taky na speciálních modulech, co je tady mají. Já to nebudu moc rozmazávat, abychom se dneska taky dostali trošku k hraní. Postačí, když řeknu, že interceptory to jsou takový rychlý malý stíhačky. Jejich úkol je hlavně být tam, kde je jich potřeba. Třeba když vidíte, že někdo umírá, tak mu běžte na pomoc. Nebo když je někde několik nepřátel, tak je můžete klidně zabít. Pak jsou tu ty fightery. To je taková univerzální třída, můžete s nima bojovat, můžete s nima i bránit. No a nakonec jsou tady fregaty a jejich role je většinou sedět zapíchlí někde a zabíjet na dálku. No, já myslím, že si můžeme už tak trošku představit ty herní módy. Herní módy jsou tady konkrétně dva, připravuje se třetí. Je tady Skirmish PvP a mise PvE. Já myslím, že se dneska podíváme na PvE, abychom si to tak trošku představili, protože v tom PvPčku se to řeže, neskutečně tam bychom nic neviděli. A jak vidíte mám... A nic neuhráli. A nic neuhráli, přesně tak. Já většinou, když hraju PvPčko, tak to můj tým prohraje.
Máme tady momentálně raz, dva, tři, čtyři, pět, šest misí. My si asi ukážeme jenom těhle těch pět, protože ta šestá je obtížná, sám jsem ji ještě nedokončil. No a dneska bychom si ukázali tu úplně základní misi. To je tadyhle ta, jmenuje se to Blackwood Shipyard a já bych vám na ní mohl ukázat přesně ty tři lodě, protože se to tam perfektně hodí. Většina, nebo vlastně každá, tahleta mise je složená ze tří fází. Každý máte jiný úkoly. Například v jedný zničit lodě, v druhý zničit nějaký štíty nebo tak něco. To ostatně uvidíte. No a v těchto třech módech, tadyhle na tý konkrétně, si můžeme krásně ukázat role všech těch tří lodí. Tak, já se tě jenom zeptám, máš dole, když si dáš to launch, máš tam nastavený any region vedle engage? No, mám, okej. Okay. Nevím vůbec, o čem se bavíme. Když máš když dole to launch, tak tam máš no. To, máš tam nastavený any region? Jo. Jo, tak dobře. Existuje tady totiž několik regionů, na který se můžete připojit, je to jako servery v Rusku, jinak to jsem neřekl, tohle je ruská hra totiž, ona není americká jako většina těch her, je ruská, proto se taky o ní moc neví. Jen málo lidí ví, že tohle je a občas se čeká na zápas i docela dlouho, proto jsem si tadyhle přenastavil any region, aby nás to hodilo co nejrychleji do zápasu, samozřejmě šlo by to i v Evropě, ale to bychom čekali klidně i 10 minut. Ono to trvá hrozně dlouho, než to ten zápas nějak splácá. Doufám, že se teda nepřipojíme do USA, to by byl ping. No, já to nebudu teda prodlužovat, my si dáme tuhle tu základní misi. Dáme engage. A... Jdeme hrát už. Jako zapni už. Jo, dobrý. Měli jsme takový menší problém, nevím, co se dělo. Vypadalo to, že Bela měl nějaký lodě, který neseděli tadyhle tomu... tomu, ale nějak nás to tam prostě najednou hodilo. Dobře, takže teď je první mod a ten je, že musíme bránit tři beacony, to jsou tři takové lokace tady. A já si na tenhle ten mod dám interceptora, protože to je právě ta rychlá loď, která může být kdekoliv, kde je jí potřeba, například u bránění toho jednoho beaconu. Jej, ono nás to hodilo do hry trošku rychle. Já to mám postavený na tom, že mám nejrychlejší lodě právě na ty interceptory, to znamená federaci. A právě se spawnuli nepřátelé, takže my bychom mohli začít ničit. Samozřejmě herní módy nemusím vysvětlovat, jak to tady funguje. Vítáte normálně, střílíte taky. Je to stejný jako ve War Thunderu, akorát, že tadyhle nefunguje gravitace samozřejmě. Můžete si všimnout, že i ty lodě jsou celkem propracovaný, že jsou na nich i vidět trysky, když manévrujete, děkuju. Hej. Tak, ano, o tomhle mluvím. Tamhle nám například capturou Beacon B, takže já tam teď jako interceptor musím letět a vyčistit to tam, než přiletěj, nebo vyčistit, udržet, v tomhle případě dokonce vyčistit, než přiletěj posily ve formě Belly. Tohle je fregata, ten právě musí sedět zapíchnutý u těch beaconů a bránit je. Já jenom udělám takovou malou věc, protože si... Doprčic. Tak jsem zpátky, omlouvám se, já jsem se překliknul a zaplo mi to internet. Tadyhle jsou tak hodní lidi, že mě chránili. Takže to udělám správně, settings, ne setup a snížím si trošku zvuk. Doufám, že jste mě doteďka slyšeli. Tak a letíme zpátky do akce, co jsem neřekl, tohle to je první část týhle mise, týhle musíte prostě jenom ničit lodě. Já jsem viděl, že už je tam byla společně s jednou další fregatou, takže já se můžu odvážit jít takhle dál. Jak ti to zatím jde? Pohoda, já jsem rád takový sniper z dálky. No, Bela má právě fregatu Empire, ten má nejvíc životů. Jak vidíte, já to mám celkem vyrovnaný, tady, já vám to neukážu, ale takhle tady. To oranžový to jsou životy a to modrý jsou štíty. Vidíte, když do mě střílej, že mi to napřed ubírá štíty. A to jsou na druhé straně, tak tohleto bílý to je moje energie, kterou používám na zrychlení afterburn. A to vedle toho je rychlost, jak se to teďko zvyšuje. Tak, ještě něco bych měl říct. Dole mám samozřejmě svoji hlavní zbraň, já mám konkrétně plasma kanon, to je to, co teďko střílim. To jsem taky mohl říct, že ve hře jsou tři typy zbraní, termální,
EMK, to jsou takový elektrický a klasický kinetický zbraně, plus rakety samozřejmě, já mám úplně tu základní, která je pro interceptory a blíží se poslední vlna, tamhle. Jinak to kolečko, jak vidíte uprostřed, to je spread té zbraně, to je jak daleko jednotlivý ty projektily střílej od sebe. Vidíte, že mě se to zmenšuje, to je proto, že mám právě tuhletu speciální zbraň, u mě je to v obráceně. Normálně se to zvětšuje. Tak a samozřejmě mám i raketu, hop. U týdle není moc účinná, ale třeba u Fregat byla může ukázat, já se na tebe teď dívám, že jsou účinný na opravdu hodně u Fregat, ale musíte se takhle zamknout na cíl, aby byla ta raketa naváděná. A on je tohleto kapitán, takže to bude problém. Kapitáni jsou mnohem silnější než klasický lodě. Jinak tady jsou samozřejmě lodě mnohem slabší než ty, co jsme my. Tak jich tady máme spoustu a koukám, že tady je problém. Hele, hodila by se mi tady pomoct. Zatím. Au. Nemáš kapitána. Tady u toho bíknu. Už je tady jedna fregata. Tak, dobrý. Tak, ještě jednoho a budeme mít tuhle misi hotovou. Tamhle je komandér, ten je ještě těžší než kapitán. Ten se podle mě může rovnat klasickým hráčům. Hop, a mám tě. Ne, nemám, kdo ho zabil místo mě. Tak a teď je tady druhá věc, respektive tady druhá mise. Na tu já vám ukážu fregatu, protože ta se na to výborně hodí. Má vysoký damage a vysoký resistance, taky mám fregatu od Empireu, abych měl co největší životy. A co se má dělat tady v tom módu? Tady v tom módu se mají zničit speciální tři, vypadá to trošku jako beacony, jmenuje se to Navstation. A samozřejmě pořád na vás střílej a turety na těch lodích a prostě je tady hrozný zmatek. Což vidíte teďko, to co po nás lítá, to jsou turety těch lodí. Byla koukám odvážnej, takže já tě budu krejt. To, co jsem teďko zapnul, to je můj modul. Každá fregata, nebo každá loď má ten modul jiný podle toho, jaká je to třída lodě. To je právě to, jak jsem vám ukazoval na začátku, to guard, nebo to long range například. Já mám fregatu long range, to znamená, že má tenhle ten sniperský modul. A já mám problém. Ano, vidíte, že fregata je sice hrozně pomalá, ale má opravdu OP zbraně. Ty, který mám já, jsou nejspíš nejsilnější, která ta fregata může mít. Navíc mám ještě speciální modul, který mi zrychluje rychlost střelby, takže vidíte, že jsem opravdu ničitel. To, co ničím teď, to je právě ta navstation, kterou musíme zničit. Hodím tam ještě raketu. Tohle to je speciální typ raket, který má právě ta fregata long range, jmenuje se Octopus. Střelím to několik za sebou, výborně, tohle zničím snad sám. Tak a jak to jde tobě? Tady tě vidím, Bela je ten zelený Cygnus. Jak jsi vlastně přišel k tý přezdívce Cygnus? Že ani nevím. To já vím, že se tě neptám poprvý. Hele, tady je kapitán, toho bychom mohli zničit. Víte, že i když mám tu za tebou. I když mám tadyhle tu dobrou zbraň, že i tak mu nedávám moc. Potřebuju pomoc ostatních, aby ho sejmul. Jo. A já vím proč, protože on to byl Jericho a ten měl hrozně velký štíty. Vidíte, že já mám štíty docela rychle dole. Ale, no to tak jde, a teď mám problém. Jinak tahle zbraň, co ji používám, ta je... Aha, on je ničí za mě. Děkuji. Neutě. Ta má plošní poškození, to znamená, že když střelím do jedné lodi, tak to poškodí tu vedle. Ale to už zabíhám do detailu. Ještě jednu dávku tam vystřelíme. Nahoře vidíte Objects Destroyed, to je právě tohle, jsou tady tři. A mám problém. Už umírám, to je problém. Ti pomoct, jsem tam. Za to můžou tady ty turety, co po mně střílej. Dobrý, já jsem se zneviditelnil. No, to mi pomáháš, jau. Dobrý, jsem tu. Tady je jeden problém, protože tyhle ty zbraně mají plošné poškození, tak nefungují na blízko, protože zároveň to poškozuje i mě. Takže jak vidíte, já jsem trošku umírající člověk. Takže se pokusím poškodit tohleto, co nejvíc to půjde. A nějak si doregenerovat životy, což nevím, jak se mi povede. Já si zapnu nějaký moduly, když nevím, co dělají. A výborně, takže tohle máme zničený a koukám, že nejsem sám, kdo umírá. Jaj. Jo, aha, on mě kryl.
koukám, že ty na tom taky nejseš dobře a je takhle. Ano, teď jste viděli názor na to plošné poškození. Jsem mi zabil všechny tři asi kolika čtyřma ranama. Tak. A poslední navstejšna je tamhle dole. Tadyhle. Kde? Tady takhle, já už to hraju nějaký čas, takže to mám vyčihlý, ale taky mi to chvíli trvalo, než jsem zjistil, kde jsou. Ale teď už to vím a my jsme to jeli přesně v opačně, než se to většinou jezdí, nebo chodí ty navstejšny se mají ničit. Tak. Jinak, co jsem neřekl, ten interceptor, co jsem ho měl předtím, měl modul Microwarp Engine, to znamená, že jsem mohl rychle přelítnout přes celou mapu. Tak, a teď je tady jeden takový blbej mod, nebo blbej, blbá poslední mise, na tu si vemu tadyhle fightera, ten má modul Chameleon, to je zneviditelnění, to měl i teďko Bella. No a tohle je boss fight. A ten boss je takový nepříjemný, že on si může aktivovat speciální modul, který mají právě strážní fregaty, který má, tuším, že Jericho je má. A tím začne poškozovat úplně všechny kolem sebe, vystřelí to na ně takovou dávku. Vy se musíte okamžitě schovat, když se ti tam objeví nahoře na obrazovce, když se ti objeví take cover, tak si za něco okamžitě schovají, protože to začne střílet. A jak vidíte, já tady na té lodi mám EM zbraně. To je, já vám to ukážu, vystřelujete takovou kuličku, jmenuje se to Singularity Cannon. Je, hele. Budu něj úplně všechno, co mám, nějak mi to nejde. Jo, ale Punisher box. Ho dáváme docela dobře. Jdu do něj úplně vším, co mám. No, koukám, že ho dáváme celkem slušně, my jsme asi na nízkém levelu, takže on to nemá tak silný. Navíc nám pomáhají ty turety, ty ho pěkně ničej. Ale oni za chvíli přiletějí, nebo už vlastně přiletěli, ty reinforcementy. Vidíte ty rakety, které já na ně střílím, tak vytvářejí tenhle ten zelený dom. Au. A ten by měl tuším zpomalovat nepřátelské lodě, které v něm jsou. A teď je problém, tohle se dá prohrát dvěma způsobama. Buďže se všichni zabijeme, můžeme se i navzájem oživovat, když přiletíme k té zničené lodi. Au, teď bych měl zdrhat. Vidíte, ukázal se mi take cover a on by to po mně začal střílet, takže se musím za něco schovat, abych na to vose neviděl. Jo, dobrý, all clear. Takže tady to netrvá tak dlouho, jak jsem si myslel. Ještě jednu raketu mám. Tadyhle vidíte, že on má jako reinforcementy právě takovýhle velký kapitány všechny, tak ho zkusíme zničit. Tady to jsou další dva kapitáni. Já mizím. Tak, jsem neviditelný, to se hodí. To myslíš, že mě přehledíš, pojď. Já tě teďko nějak nevidím. Tak když jsem u toho boss. Já už jsem tady tak. Tak. Já zkusím, co dělají ty moduly. Já vím, co dělají, a tamhle ho koukám, jo, toho zpomaluje, tenhle ten fialovej paprsek, co mu dávám. Je tady přehřátí zbraní, to jsem neukázal, ale kolem toho zaměřovače se nabíjí takový červený kolečko a když se to takhle probarví. Jo, to, co to teďko udělalo, jak to vystřelilo, tak to je právě, jo, tohleto, to je ten jeho modul. Mě to z nějakého důvodu nedává, asi protože tohleto je fakt pro nízký level, asi takový, jako má Bella. A když to pak děláte třeba pro level 10, tak je to neúnosný. To jsem taky neřekl, že tady to není na levely, i když se to tak většinou počítá, ale na ranky lodí, to pak ještě vysvětlím na konci. Ale my jsme vyhráli, což je teda vlastně konec. A máte tady lootování, to je takový speciální, že si můžete vybrat tadyhle tři ty různý kolečka, proskenujete je a něco z nich získáte. Já mám třeba tohle, můžu to prodat. Tohle jsem prodal automaticky. A tady mám zrovna, koukám, dobrý, to je takový speciální, to si buď můžu za určitou cenu dát do warehouse. To mi upgradeuje třeba zbraně nebo motory. Nebo si to můžu takhle nechat, rozdělat, to ani nevím, na co to je. A nebo speciálně, ale za tohle, to jsou myslím gold standardy, galactic standardy. A ty jsou zase za reální peníze samozřejmě. To jsem neřekl, tahle hra je free to play. Takže si ji můžete klidně zahrát, klidně stáhnout. A co jsem si zjistil, tak nemá ani žádný takový omezení, že byste si museli pak něco dokoupit. No, ale my jsme vyhráli.
což je velmi dobrý, to jsem doufal, že vyhrajeme, ono to někdy nebývá jednoduchý. A abych se ještě vrátil k těm grankům, to jsem měl říct na začátku, tak to řeknu teď. Tady vidíte, že ty lodě mají takhle, že jsou pod sebou, tady máte ty ranky nahoře právě. A tady to není na levely, tady je to právě na ty ranky lodí. Vidíte, že třeba ty mise mají tamhle available ranks, 4 až 15 konkrétně tahle. A to znamená, že ty lodě musí mít určitý ten rank, abychom se na tu mapu dostali. Jak se získávají nové lodě? Úplně jednoduše, když hrajete za tu loď a vyhrajete, nebo i když prohrajete, tak za to získáváte synergii. A to je tohleto. A level up té lodě stojí určitý počet. Tadyhle už je to docela dost, protože mám vysoký ranky těch lodí. A když dosáhnete, to je špatně, když dosáhnete určitý synergie, tak si můžete koupit další loď. Tady mám například 3 z 10 maximální a potřebuju 7 z 10, abych si mohl tady koupit další loď. Tyhle lodě už jsou celkem drahý, teď je to koukám ve výprodeji zrovna, takže by měly být levnější. No, ale to je myslím všecko, co jsem tak k tomu chtěl říct. Takže v příštích dílech, ono to asi netrvalo dlouho, tenhle ten díl, nevadí. V příštích dílech bychom si mohli ukázat ostatní tadyhle ty mise a určitě bychom se mohli kouknout i na PvP, to bude určitě sranda, tam budeme všichni umírat hrozně. Takže já myslím, že se můžeme rozloučit, já děkuji, že jste se na tohle video podívali, doufám až do konce a uvidíme se u nějakého dalšího dílu, ahoj! Čau! Moc rozmazávat, abychom se dneska taky dostali trošku k hraní. Postačí, když řeknu, že interceptory to jsou takový rychlý malý stíhačky. Jejich úkol je hlavně být tam, kde je jich potřeba. Třeba když vidíte, že někdo umírá, tak mu běžte na pomoc. Nebo když je někde několik nepřátel, tak je můžete klidně zabít. Pak jsou tu ty fightery. To je taková univerzální třída, můžete s nima bojovat, můžete s nima i bránit. No a nakonec jsou tady fregaty a jejich role je většinou sedět zapíchlí někde a zabíjet na dálku. No, já myslím, že si můžem už tak trošku představit ty herní módy. Herní módy jsou tady konkrétně dva, připravuje se třetí. Je tady skirmish PvPčko a mise PvE. Já myslím, že se dneska podíváme na PvE, abychom si to tak trošku představili, protože v tom PvPčku se to řeže, neskutečně tam bychom nic neviděli. A jak vidíte mám... A nic neuhráli. A nic neuhráli, přesně tak. Já většinou, když hraju PvPčko, tak to můj tým prohraje. Máme tady momentálně 6 misí. My si asi ukážeme jenom těch 5, protože ta šestá je obtížná, sám jsem ji ještě nedokončil. No a dneska bychom si ukázali tu úplně základní misi, to je tadyhleta, jmenuje se to Blackwood Shipyard a já bych vám na ní mohl ukázat přesně ty tři lodě, protože se to tam perfektně hodí. Většina, nebo vlastně každá tahleta mise je složená ze tří fází, každý máte jiný úkoly, například v jedný zničit lodě, v druhý zničit nějaký štíty nebo tak něco, to ostatně uvidíte. No a v těchto třech módech, tadyhle na tý konkrétně, si můžeme krásně ukázat role všech těch tří lodí. Tak, já se tě jenom zeptám, máš dole, když si dáš to launch, máš tam nastavený any region vedle engage? No, mám, počkej. Vždycky nevím vůbec, o čem se bavíme. Když máš když dole to launch, tak tam máš no. To, máš tam nastavený any region? Jo. Jo, tak dobře. Existuje tady totiž několik regionů, na který se můžete připojit, je to jako servery v Rusku, jinak to jsem neřekl, tohle je ruská hra totiž, ona není americká jako většina těch her, je ruská, proto se taky o ní moc neví. Jen málo lidí ví, že tohle je a občas se čeká na zápas i docela dlouho, proto jsem si tadyhle přenastavil any region, aby nás to hodilo co nejrychleji do zápasu, samozřejmě šlo by to i v Evropě, ale to bychom čekali klidně i 10 minut. Ono to trvá hrozně dlouho, než to ten zápas nějak splácá. Doufám, že se teda nepřipojíme do USA, to by byl ping. No, já to nebudu teda prodlužovat, my si dáme tuhle tu základní misi. Dáme engage. A... Jdeme hrát už. Jako zapni už.
Jo, dobrý. Měli jsme takový menší problém, nevím, co se dělo. Vypadalo to, že Bela měl nějaký lodě, který neseděli tadyhle tomu, ale nějak nás to tam prostě najednou hodilo. Dobře, takže teď je první mod a ten je, že musíme bránit tři beacony, to jsou tři takové lokace tady. A já si na tenhle ten mod dám interceptora, protože to je právě tady chlá loď, která může být kdekoliv, kde je ji potřeba, například u bránění toho jednoho beaconu. Tři asi s kolika čtyřma ranama, tak. A poslední navstejšná je tamhle dole. Tadyhle. Ne. Tady takhle, já už to hraju nějaký čas, takže to mám vyčihlý, ale taky mi to chvíli trvalo, než jsem zjistil, kde jsou. Ale teď už to vím a my jsme to jeli přesně v opačně, než se to většinou jezdí, nebo chodí ty navstejšny se mají ničit. Tak. Jinak, co jsem neřekl, ten interceptor, co jsem ho měl předtím, měl modul Microwarp Engine, to znamená, že jsem mohl rychle přelítnout přes celou mapu. Tak, a teď je tady jeden takový blbej mod, nebo blbej, blbá poslední mise, na tu si vemu tadyhle fightera, ten má modul Chameleon, to je zneviditelnění, to měl i teďko Bela. No a tohle je boss fight. A ten boss je takový nepříjemný, že on si může aktivovat speciální modul, který mají právě strážní fregaty, který má, tuším, že Jericho je má. A tím začne poškozovat úplně všechny kolem sebe, vystřelí to na ně takovou dávku. Vy se musíte okamžitě schovat, když se ti tam objeví nahoře na obrazovce, když se ti objeví take cover, tak se za něco okamžitě schovají, protože to začne střílet. A jak vidíte, já tady na té lodi mám EM zbraně. To je, já vám to ukážu, vystřelujete takovou kuličku, jmenuje se to Singularity Cannon. Je, hele. Budu něj úplně všechno, co mám, nějak mi to nejde. Jo, ale my ho dáváme docela dobře. Jdu do něj úplně vším, co mám. No, koukám, že ho dáváme celkem slušně. My jsme asi na nízkém levelu, takže on to nemá tak silný. Navíc nám pomáhají ty turety, ty ho pěkně ničej. Ale oni za chvíli přiletějí, nebo už vlastně přiletěli, ty reinforcementy. Vidíte ty rakety, které já na ně střílím, tak vytvářejí tenhle ten zelený dom. Au. A ten by měl tuším zpomalovat nepřátelský lodě, který v něm jsou. A teď je problém, tohle se dá prohrát dvěma způsobama. Buďže se všichni zabijeme, můžeme se i navzájem oživovat, když přiletíme k té zničené lodi. Au, teď bych měl zdrhat. Vidíte, ukázal se mi take cover a on by to po mně začal střílet, takže se musím za něco schovat, abych na to vose neviděl. Jo, dobrý, all clear. Takže tady to netrvá tak dlouho, jak jsem si myslel. Ještě jednu raketu mám. Tadyhle vidíte, že on má jako reinforcementy právě takovýhle velký kapitány všechny, tak ho zkusíme zničit. Tady to jsou další dva kapitáni. Já mizím. Tak, jsem neviditelný, to se hodí. To myslíš, že mě přehledíš, pojď. Já tě teď nějak nevidím. Taky, že jsem u toho boss. Já už jsem tady taky. Tak. Já zkusím, co dělají ty moduly. Já vím, co dělají. A tamhle ho koukám. Jo, toho zpomaluje, tenhle ten fialovej paprsek, co mu dávám. Je tady přehřátí zbraní, to jsem neukázal, ale kolem toho zaměřovače se nabíjí takový červený kolečko a když se to takhle probarví, jo, to, co to teďko udělalo, jak to vystřelilo, tak to je právě, jo, tohleto, to je ten jeho modul. Mně to z nějakého důvodu nedává, asi protože tohleto je pak pro nízký level, asi takový jako má Bela. A když to pak děláte třeba pro level 10, tak je to neúnosný. To jsem taky neřekl, že tady to není na levely, i když se to tak většinou počítá, ale na ranky lodí, to pak ještě vysvětlím na konci. Ale my jsme vyhráli, což je teda vlastně konec.
Takže ahoj a já vás vítám u tohohle úplně nového let's playe, je to let's play na hru Star Conflict. O téhle hře jste asi ještě neslyšeli, ale když řeknu, že je to War Thunder ve vesmíru, tak si asi většina z vás představí, o čem to tak může být. A dneska tady nejsem sám, je tady s námi náš starý známý Bela. Čau, já vás taky vítám u tohoto videa, myslím si, že to bude mít úspěch, tak proto jsme to začali točit. Hrozně dlouho jsem nenatáčel, myslím si, že do tohoto týdne budou aspoň dvě videa ode mě a zase se do toho pustím. Proč jsem nenatáčel? Jen z jednoho prostého důvodu, měl jsem rozbitý počítač. Mhm, trošku se ti to tady podělalo, no nevadí. Tak dobře, Bela alias Sagnos už je s námi v partě a já abych tak aspoň trošku vysvětlil základní mechaniky hry. Tak ve hře máte tři frakce. Frakci Empire, doslova přeloženo císařství, Federaci a Jericho. Abych o nich tak něco trošku řekl. Empire to je taková všechno jsou to lidi, nejsou to jako rasy, ale všechno jsou to různý lidi. Empire to jsou hlavně bojovníci, válečníci, nebo teda válečníci, prostě, jak se jim říká, teď mi to vypadlo to slovo, jak se jim říká, když se jde do války, ale to jsou prostě bojovníci. No bojovníci taky, ale vojáci, to je to slovo. To jsou vojáci a jejich lodě jsou postavený na tom, že mají vysoký brnění, nebo jako vysoký životy, plátování životů, trupů, teda životy, já to nebudu zamotávat, protože každá loď má štíty a ještě životy navíc, takže tyhle ty mají hodně životů. Jsou to nejpomalejší lodě ve hře a hodí se to, já to mám takhle postavený na tady na fregaty, to ještě vysvětlím potom. Pak je tady Federace, to je úplně nejrychlejší ve hře, je to takový vybalancovaný. A postačí, když řeknu, že jejich fregata je skoro úplně stejně rychlá jako toho Empireu. No a nakonec je tady Jericho a to je stavěný na štítech. To má štítů spoustu, ale jakmile vám jednou dojdou, tak jste hodně dobře v prčicích. Kýblu. Ano, v kýblu, to je to správné slovo. Ty jsou dobrý, jestli chcete třeba tankovat, když řeknu takový zastaralý výraz, tak ty se na to docela hoděj. Teď k verzím lodí. Ve hře máte stejně jako tři frakce, máte tři typy lodí. Interceptory, fightery a fregaty. Každá z nich má i další svoje role, například tohle je fregata Guard, strážná. Tady může být fregata například Long Range. To závisí taky na speciálních modulech, co je tady mají. Já to nebudu... Tak, dobrý. Tak. Ještě jednoho a budeme mít tuhle misi hotovou. Tamhle je komandér, ten je ještě těžší než kapitán. Ten se podle mě může rovnat klasickým hráčům. Hop, a mám tě. Ne, nemám, nikdo ho zabil místo mě. Tak a teď je tady druhá věc, respektive tady druhá mise. Na tu já vám ukážu fregatu, protože ta se na to výborně hodí. Má vysoký damage a vysoký resistance, taky mám fregatu od Empireu, abych měl co největší životy. A co se má dělat tady v tom módu? Tady v tom módu se mají zničit speciální tři, vypadá to trošku jako beacony, jmenuje se to Navstation. A samozřejmě pořád na vás střílej a turety na těch lodích a prostě je tady hrozný zmatek. Což vidíte teďko, to co po nás lítá, to jsou turety těch lodí. Bela, koukám odvážnej, takže já tě budu krejt. To, co jsem teďko zapnul, to je můj modul. Každá fregata, nebo každá loď má ten modul jiný podle toho, jaká je to třída lodě. To je právě to, jak jsem vám ukazoval na začátku, to Guard, nebo to Long Range například. Já mám fregatu Long Range, to znamená, že má tenhle ten sniperský modul. A já mám problém. Ano, vidíte, že fregata je sice hrozně pomalá, ale má opravdu OP zbraně. Ty, který mám já, jsou nejspíš nejsilnější, která ta fregata může mít. Navíc mám ještě speciální modul, který mi zrychluje rychlost střelby, takže vidíte, že jsem opravdu ničitel. To, co ničím teď, to je právě ta navstation, kterou musíme zničit. Hodím tam ještě raketu. Tohle to je speciální typ raket, který má právě ta fregata Long Range, jmenuje se Octopus. Střelím to několik za sebou, výborně, tohle zničím snad sám.
Tak a jak to jde tobě? Tady tě vidím, Bela je ten zelený Sagnos. Jak jsi vlastně přišel k tý přezdívce Sagnos? Já nevím. To já vím, že se tě neptám poprvý. Hele, tady je kapitán, toho bychom mohli zničit. Víte, že i když mám tu za tebou. I když mám tadyhle tu dobrou zbraň, že i tak mu nedávám moc. Potřebuju pomoc ostatních, aby ho sejmul. Jo. A já vím proč, protože on to byl Jericho a ten měl hrozně velký štíty. Vidíte, že já mám štíty docela rychle dole. Ale no to tak jde. A teď mám problém. Jinak tahle zbraň, co ji používám, ta je... Aha, on je ničí za mě. Děkuji. Neutě. Ta má plošný poškození, to znamená, že když střelím do jedné lodi, tak to poškodí tu vedle. Ale to už zabíhám do detailu. Ještě jednu dávku tam vystřelíme. Nahoře vidíte Objects Destroyed, to je právě tohle, jsou tady tři. A mám problém. Už umírám, to je problém. Ti pomoct, jsem tam. Za to můžou tady ty turety, co po mně střílej. Dobrý, já jsem se zneviditelnil. No, to mi pomáháš, jau. Dobrý, jsem tu. Tady je jeden problém, protože tyhle ty zbraně mají plošné poškození, tak nefungují na blízko, protože zároveň to poškozuje i mě. Takže jak vidíte, já jsem trošku umírající člověk, takže se pokusím poškodit tohleto, co nejvíc to půjde. A nějak si doregenerovat životy, což nevím, jak se mi povede. Já si zapnu nějaký moduly, když nevím, co dělají. A výborně, takže tohle máme zničený a koukám, že nejsem sám, kdo umírá. Jaj. Jo, aha, on mě kryl. Koukám, že ty na tom taky nejseš dobře, já je takhle... Ano, teď jste viděli názor na to plošné poškození. Jsem mi zabil všecky... Jaj, ono nás to hodilo do hry trošku rychle. Já to mám postavený na tom, že mám nejrychlejší lodě právě na ty interceptory, to znamená federaci. A právě se spawnuli nepřátelé, takže my bychom mohli začít ničit. Samozřejmě herní módy nemusím vysvětlovat, jak to tady funguje. Vítáte normálně, střílíte taky. Je to stejný jako ve War Thunderu, akorát že tadyhle nefunguje gravitace samozřejmě. Můžete si všimnout, že i ty lodě jsou celkem propracovaný. Že jsou na nich i vidět trysky, když manévrujete, děkuju. Hej. Tak, ano, o tomhle mluvím. Tamhle nám například capturou Beacon B, takže já tam teďko jako interceptor musím letět. A vyčistit to tam, než přiletěj, nebo vyčistit, udržet. V tomhle případě dokonce vyčistit, než přiletěj posily ve formě Belly. Tohle je fregata. Ten právě musí sedět zapíchnutý u těch bíchnů a bránit je. Já jenom udělám takovou malou věc, protože si... Do prčic. Tak jsem zpátky, omlouvám se, já jsem se překliknul a zaplo mi to internet. Tadyhle jsou tak hodní lidi, že mě chránili. Takže to udělám správně. Settings, ne setup. A snížím si trošku zvuk. Doufám, že jste mě doteďka slyšeli. Tak a letíme zpátky do akce. Co jsem neřekl, tohle to je první část téhle mise. Týhle musíte prostě jenom ničit lodě. Já jsem viděl, že už je tam byla společně s jednou další fregatou, takže já se můžu odvážit jít takhle dál. Jak ti to zatím jde? Pohoda, já jsem rád takový sniper z dálky. No, Bela má právě fregatu Empire, ten má nejvíc životů. Jak vidíte, já to mám celkem vyrovnaný, tady, já vám to neukážu, ale takhle tady. To oranžový to jsou životy a to modrý jsou štíty. Vidíte, když do mě stříle, že mi to napřed ubírá štíty. A tu jsou na druhé straně, tak tohleto bílý, to je moje energie, kterou používám na zrychlení Afterburn. A to vedle toho je rychlost, jak se to teďko zvyšuje. Tak, ještě něco bych měl říct. Dole mám samozřejmě svůj hlavní zbraň, já mám konkrétně plazma kanon, to je to, teďko, to co teďko střílim. To jsem taky mohl říct, že ve hře jsou tři typy zbraní, termální, EMK, to jsou takový elektrický a klasický kinetický zbraně, plus rakety samozřejmě, já mám úplně tu základní, která je pro interceptory a blíží se poslední vlna, tamhle. Jinak to kolečko, jak vidíte uprostřed, to je spread té zbraně, to je jak daleko jednotlivý ty projektily střílej od sebe. Vidíte, že mě se to zmenšuje, to je proto, že mám právě tuto speciální zbraň, u mě je to v obráceně. Normálně se to zvětšuje. Tak a samozřejmě mám i raketu, hop.
u týdle není moc účinná, ale třeba u Freigat byla může ukázat, já se na tebe teď dívám, že jsou účinný na opravdu hodně u Freigat, ale musíte se takhle zamknout na cíl, aby byla ta raketa naváděná. A on je tohleto kapitán, takže to bude problém. Kapitáni jsou mnohem silnější než klasický lodě. Jinak tady jsou samozřejmě lodě mnohem slabší než ty, co jsme my, tak jich tady máme spoustu a koukám, že tady je problém. Hele, hodila by se mi tady pomoct. Zatím. Au. Nemáš kapitána. Tady u toho bíknu. Už je tady jedna fregata.